Čest a vítám vás u dnešního pokračování ze série Workers and Resources z mapy Králevic a naší Velkomoravské říše. A je to možná, jak jsem už říkal i u Alien Challenge, jedna z posledních epizod, kde bychom se vrhli na režim kosmonaut, novou mapu nějakou, nové pravidla a nové výzvy. Každopádně já už jsem si zde ale připravil vlak, na který teď mu tady přidáme novou trasu. Jak se to dělá? Přidat zastávku a budeme tady vykládat uhlí. Tak tady budeme vykládat uhlí, vylož uhlí. A jeď rovnou sem, protože jsem ho chytl po cestě, aby jsme mohli začát tady v té naší teplárně fungovat. Vidíte, že zdroje na staveništi máme teď co potřeba. Další železo problém nebude a trojní součástky taky ne. Takže tohle dostavíme a vrhneme se na potom tady nějak ještě provoznění těch sítí. Nevím, jestli to stíneme letos, ale to bychom mohli, tohle byla priorita. Jak jsem říkal, mět tu teplárnu a už ji máme. Další věc, ta teplárna by se nám hodila pak i do budoucna z děs. Tady teďka máme takovou malou teplárnu, tady na to malé městečko nám to zatím stačí, ale ne na dlouho. Teď jsme začali stavět další barák, který jsme naplánovali v minulé epizodě, kde by jsme mohli začít pracovat na asfaltce, ještě ne, ještě nemáme tady ten úsek. A tady bych měl, ano, už to mám doděláno. 12, 8, pecka. Tady doděláme uhelnou elektrárnu, další příjem našich zdrojů. Dneska bychom měli naplánovat nějakým způsobem rozvodnu. Teď by už se nám tady mělo o to rychle zlifrovat uhlí, taky že jo. A tady nám taky o to rychle zubývá. Má cenu tady dávat další kabinku? Já myslím, že nemá. Jako koupit můžem, peněz máme teďka 5 milionů, je to 69 tisíc, ale myslím si, že se to není schopno už propočítat. Počet kabin na draze 11, max 19. Jo, ono není to schopno tak rychle nakládat, aby tam nebyly prostoje. Když možná se to trošičku zesynchronizuje. Ale koupíme ještě jednu a uvidíme, jak to bude vycházet. Třeba se nám to nějak opraví. Tady mi už auta nejezdí, což je pohoda. ...2150. Tohle uhlí zatím budu využívat čistě pro tuhle výrobnu ocele, že naši klinecké ocelárny. Kde železa jako máme dost, ale nemáme. Co si budem? 10 000 tun uhlí, železo tady máme taky, takže ocelárny, když budou lidi, můžou jet naplno. Nemáme ale lidi, jak je to možné? Jak je to možné? Tam dojel linkový autobus. Tady vždycky bývalo 100 lidí. Dívám se, ale nikdo mi neutekl, nikdo mi neumřel. Vězení funguje báječně. Něco divného, něco tady smrdí. Tady ten barák by měl mít přístup, potom má na nádraží, takže ti lidi budou moc chodit sem, aby mohli jezdit do Přerova vlastně makat na naše další pracoviště. A tohle zatím stavit asi nebudu, protože to teď stíhají krásně ty dvě lifrovat. Jo, 2000 hody budova. Pojďme se podívat, co nám zase zhořeli. Tak to nám nezhoří. Zepcentrum Gottwaldov nikde nezhoří. Dlouho se tam nebyl, mě podívat do Zetka. Tak lidi znova nakupují, žádní v řadě, jako je to na pohodu. Stíháme.
Jo, a tohle je přesně ta věc, která vám teďka žere strašně moc energii. Noční osvětlení ulic, baráku, jedno s druhým. A kosmonauty, když bdíte den a noc, tak ušetříte neskutečné množství peněz. Jediná varianta je tu noc. Vy jste psali, ať ji vypnu. Mě by zajímalo, jak dlouho trvá ta noc na nejrychlejší. Prostě tu noc vždycky přeskočit, vystřihnout cokoliv. Ale jak budete chtět dát den a noc, klidně. Je mi to relativně jedno a pro mě je to pak i příjemnější a jednodušší. Tak, tady vláček, kolajáček, plno. Tady mi, jak je to tady s tou kabinkou? Je tam jedna nebo dvě? Kabinka na trati ve... Dvě. Kdybychom ještě teda jednu přikoupili, hele, ono se to vždycky možná nějak zesynchronizuje. Další 18 tun. 13, 14, dáme tam. Teďka už jsou tam 4 v tom. Prdíme na to, ono se to nějak možná časem. Musí si to vypočítat trasu, takže ono se to začne zmenšovat, zmenšovat. Dejme tomu 20 minut. Můžeme se na to podívat, jestli se to vylepšilo. Beton, ocel, masakr. No, ale teď. Tohle bude energie, která bude pouze tady do té sítě, dá se říct zase. No ale my když jsme tohle stavili, tak jsme nepočítali zatím s tím, že bychom to tady opravdu uskutečnili. Tady máme jenom rozvodnu, tady máme odbočku, hoří budova, věřím tomu, že bude uhášená budova. Vysoké napětí, vysoké napětí. Vysoké napětí a musíme udělat tady teda odbočku. Odbočku vysokého napětí a tu bude muset fouknout někde sem. Bohužel zase stylem budu to muset tady rozbít, postavit za peníze, jinak to tady nejsou schopni dostat. A připojit to pak nějak tady tou ulicí. Je škoda, že ten sloup prostě, no. Takže, peněz máme teďka dost, takže pojďme to tady rovnou zrušit, tohle, blababa. Víte, co myslím, dáme tady odbočku. Musí být takhle, protože tady bude připojena elektrika. No i mohla být tady, bude. Připojený spíš nadbytek, bych to tak nazval, jo. A my tady máme... To nejde kliknout, ale to bude 18 MW. Jo. Dáme do výstavby a dáme postavit za rublík. Ty vole, to je peněz. Postavit za rublík. A postavit za rublík. Pojďme do toho. Ak. Dobrý, další cestu už tady uděláme jenom hlinitou. Že i na infrastruktura v cestě. Děláš srandu, ne? Dobrý. Takže tu jsme měli. A přesně tohle je věc, kterou vlastně budete muset s kosmonauty plánovat. Udělat třeba řadu vedení, kde bude jedna odbočka, druhá odbočka, transformátor, další odbočka, transformátor. Protože jakmile začnete mít problém nebo budete potřebovat rekonstruovat, tak už se s tím nedomluvíte s tou elektrikou. Takže další taková velká výzva. No a pojďme dál tady řešit elektriku. Elektrika teda. Já se říkal, že bychom tady mohli dát toho transformátoru vysokého napětí a mně se líbil tenhle transformátor. Transformátor vysokého napětí by byl tady. I když my tady máme dva výstupy, tady máme něco, hele, ale nebyl by na škodu, tady mě takový záložní transformátor. A ten by byl zde, tady by byla odbočka, tečko. Takhle.
A když už tak už. Jo, takže tady budeme mít vlastně novou síť. No a tady máme transformátor, který mu rovnou uděláme cestu. Uděláme ji zatím štěrkovou sublbe. Tady. Snad nás ty vole nezabije tady. Tak. A dáme to do výstavby. Pozveme tuhle firmu. Až se mi to povede tady teda naklikat nějakým způsobem. Pozveme sem Bruntaláky. A pozveme sem jedny břeclevaky, protože ti mají strojní součástky, že a podobné věci. No a využijeme tady naši místní firmu, která nám může navážet ocel. Ta je nejblíž, takže tady vždycky bude lifrovat ocel, pokud zrovna bude stíhat. No a tady je vlastně náš takový komplex na uhelné elektrárny. Kdyby jsme to tady vlastně tohle všechno, pak co tady máme tuhle hrůzu, mohli odkopat. Tady z toho transformační stanice, tady to bychom mohli dát do řeči. Tohle vedení. Jak jste psali, třeba dělat podzemní vedení v mapě. Není to problém až na jednu věc. Prostě, a vy to víte, vy to píšete a to, že tady vlastně tímhle sloupem můžu vyjít 2,5 nebo 2,35 MWh a podzemní pouze 1,45. Což je vlastně, že budu muset dělat dvě vedení. Nevím, jak je to. Udělám tady si takový pokus. Jestli dovolíte. Já bych potřeboval napřed udělat jednu věc, tady. Ne. Ale tady to je nově, to jsem neviděl, že v bagru si můžete tady tak vybírat přímo. Parádní věc, dobrá, picking. Ne, to ne, metr. Ale délka, já potřebuji zhruba nějaký třeba 200 metrů. Nebo ono by to bylo lepší na 100 metrech řešit, že jo? Pak si to lehce přepočítáte. 100 metrů je takhle. A to si nechám tady. A teďka vezmu tohle a uděláme odsaď, podsaď 100 metrů nadzemního vedení a 100 metrů podzemního vedení. Takhle. Když se podíváme teďka a musíme to zadat do výstavby samozřejmě. A pojďme se podívat. Tady to chce 11 pracovní dní, půl tuny oceli a 0,63 elektroniky. A to se mi nenakliklo. Nakliklo tady. A tohle chce pouze štěrk. To podzemí. No, tak tohle bude výhodnější. Bohužel, co není výhodnější u toho, bude rozvodna. Protože budu potřebovat dvakrát postavit tohle. Což asi takový problém nebude. Bude to prostě muset být více rozvoden. Ale je tam další dva výstavby. Ale chce to pouze štěrek a trošičku víc elektroniky. Takže on to je v finále vyjde dráž. Jo, si myslím, trošičku ta elektronika je drahší jako ocel. Půl tuny elektroniky je víc jak půl tuny ocele. Ale jo, jako beru, může být, já jsem říkal, není problém. Takže pojďme to tady odbourat. Underground, dobrý. Tak, já si tady teda zruším měření. To jenom proto, abychom mohli posoudit, jak teda stavět. Říkám, no, bylo by to masakr. Ale co už by se dalo dělat? Tady taková zátoka, to se si udělím. Normálně teď mi to... Tady by byl úplně brutální přístav. Takhle.
Nákladní, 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 osobní, tyjo. Toto by bylo přístaviště nákladní jako prase. Vím, že bohužel to by, říkám, tady ta série by byla na dalších tyhle rok. Protože jedeme dvě. Dopravní zácpa, nezajímá, kolize vlak nevědí a prajst. Prajst. Ale hovno, prostě se tady zastaví na 10 minut. A dělá je už z toho vědu. Tvoje lesu. Tady úplně čistý. Kraviny, kravina. Pohoda. No, takže vlastně máme teďka co? Máme vegan, můžeme si dát nohy na stůl chvilku. Já jsem dál přemýšlel, co by tady šlo dělat, tak jedna z variant. Nebo jedna z věcí, která by se šla udělat. Tady k křižovatku. A obchvat dálniční. Takhle. Třeba obchvat, jo. Tady by se napojil zde. Nebo by to pokračovalo na hranice až takhle. Tady by byla odbočka z dálnice sem. A tady by byla normální cesta. Ale to už jsou takové jako projekty, které mě jen tak napadají. Pane bože. Zase problém, ty vole, já to křižení. A proč nedojede dál? On nemůže dál, než je konec mapy. OK, takže zase za peníze. Já to udělám až prostě bude mega dlouhý křižení. Takhle. Takhle. Protože jinak se s tím nevymotám. 82 tisíc, to už nás teďka nezabije. A ne, hlavně nezdrží. Jeď ty, jeli to. Čerč, tohle, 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 věď. Bísmahní. Tím pádem tohle můžu odstranit. Tady dáme tohle. A tady dáme... Jeď. Tak to. A tady to můžu... Tady to můžu, ne že můžu, ale musím odstranit. Jenom z důvodu, protože by mi to nefungovalo. Výborně. Ten tady stál asi pěkně dlouho. Hoří budova, prostě tady hoří. Nevím, prostě kdyby měl 50 tisíc teďka, tak tady bude hořet co minutu. Jestli to, napište mi, jestli tam nechat ty požáry prostě na maximum, nebo je snížit už jenom z toho pocitu, že tady prostě nebude ve finále vyskakovat co minuta jedna kolonka a hoří, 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 hoří. Ale jinak vidíte, stíháme to, takže není problém. To jsem se chtěl podívat. 2000, 7000, ty vole, 7000 tun paliva. Kde to jsme? Kde to jsme? Přidělaná stavní kancelář. To zmizlo. Máme tam Brunta Lucky. Taky Brunta Lucky. Je to někdo z Bruntála, co? Přiznejte se, chlapi, ženy. 3518, no, nestíháme, nestíháme. Ale už tady něco děje, zdroje nastaveništi, OK, zdroje nastaveništi, packa, zdroje nastaveništi, zdroje nastaveništi, štěr, čeká se na beton, mixy jezdí jak oduši, za chvilku by měli začít najíždět i hřáby a podobné věci. Jedna, jako z vary, jedna z věcí, kterou vlastně jsem tady stavěl, tohle, tenhle komplex, je ten, že už tady dívej se, kolik máme materiálu, který bude čistě na stavby. Tady už asi chybí pouze ocel a štěrk tu máme. Tady máme potom na strojní součástky, elektronické součástky a tím pádem tenhle centrální sklad pak prostě vystřelí a můžete tady z toho postavit úplně, úplně všechno. Což my uděláme, protože toto by měly být pak další stavební firmy, které budou mít čistě na starosti rozvoz materiálu.
což by jsme mohli pomalinku ještě potom pořešit. Já myslím, že příští den ještě vyjde Královic. I když už bych pomalinku začal řešit novou sérii. Aby prostě to tady fungovalo. Tady máme plno. Téměř. A tady měly být auta na rozvoz materiálu. Když jsme u toho, my ty auta máme teď tady. Nemáme už. Tady to je návoz, tenhle naváží, ty seš tu. Tady máme vlastně jeřáby, podval na přepravu jeřábů. Kdyby jsme potřebovali, no už nemám zbytečný auta, podvaly. Můžu vozit kolik? 12 tun. 12 tun. A to je to právě, že... Asi jo, asi vám změním domov. Domove, sladký domove. A vy budete mít zdroje. Asfalt, beton, ocel. Teď tu ještě nemáme. Cihly, prefa, dosky. A další auto by mělo právě na starosti tady, která další distribučka by měla tohle. Ten proces stavět 3, možná, že by měly být dvě. Víte, už je to daleko, dávno. Každopádně fungovat to funguje. Tady máme moc tahačů na ty bagre. Když se podíváme, co tu máme, tahače, jeřáby. Jo, já jsem říkal, že bych tady přestěhoval pak ty jeřáby ještě nějaký. A tady máme asfalty na pokládku silnic. Jo, ok, takže. Ty zajedete zpátky sem. Nebo bude to udělat jinak. Tady ten jeřáb. Řekněme, že budu chtět naložit. A jestli mi ho tam dovezou. Vůbec netuším. Jestli mi ho přiveze sem. Ne. Ne. Takže ti tři, když je přesunu. Když tyhle tři přesunu tam, naložím na ně jeřáby. Tak, na ty tři naložíme jeřáby a převezem si je tam s tím, že tohle si tu necháme, tohle, takže ty pojedeš sem. Zdravím, jestli mi ta hra zase sekne a vypne. Výborně, tři výjíždí a teďka ty a ty. Zase na pro změnu pojedete sem. Mechanizace, jasný, takže. Go home, nový domov. Tím pádem budeme mít lepší pokrytí mechanizací, těžkou. Tady máme asfaltovou techniku, což si myslím, že zatím mi stačí. Tady mám jenom na převoz auta. Tady máme Tatry na štěrk. Jo, tady jsme vlastně posílali ty, co mi vyvozili uhlí. Heliport případně tady můžeme připojit. Štěrku máme Habak Cook. Už je tady máme. A my k téhle stavební firmě přiřadíme výběr stavebních kanceláří. K tomuhle ještě přiřadíme tohle. A k tomuhle taky tohle. A potom ty auta velký nějaký přelifurujem vedle a to by jsme mohli rovnou. Ty vezeš kolik. Go. Ty budou vozit panely, cíly, desky. Zase si tím vypomůžem tím pádem. A ještě zkontrolujeme, kolik máme tady materiálu vyrobeného. Panely nemáme téměř vůbec. Cihel máme dost, desek taky nemáme. Nějak na rozdávání. A co nám tady teda zbylo? Autobus. Nějaký podvál. Já bych to viděl. Hele, domíchavač.
domíchavače, nějaká Tatra. Tady to zbytečně moc. Já bych z toho udělal jednu takovou neutrální stavební kancelář. A ještě nějaký hřáby, takže třeba tenhle. Nalož. Na něho. Tebe. Nalož. Na něho. A... ty seš co? Délka 13. Teďka neukáže. Tebe. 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 A tebe. Nalifrujeme zase zpátky. Jo, a takhle si vlastně převezu ty jeřáby. Jo, vidíš to, už mi to odváží i ty jeřáby na nové pracoviště, takže zase na pohodu. Už šetřím zase peněz, když to vezmu tyhle způsoby jako prase. Tady máme dva autobusy, tady máme další dva autobusy. Tady máme nějakou Tatru, bagr na návoz materiálu, auta, domíchavače, zbytečně si myslím moc domíchavačů. Možná tyhle, ten jeden, nalifrujem sem. Se tady dostanu. Tady máme nový domíchavače, ale tak co už. Takhle, tady máme auto na asfalt. Pět hasičů, na pána, na parádu. No, čekal jsem, chtěl jsem se podívat, ale vypadá to, že někdo tam je. Svítí se, svítí, je to dobrý. No, teď jsem zapomněl zase změřit tu tmu. A je to po ní, a je po tmě. Teď vidíte, jak jsem fakt si drbal s mostama, s křižovatkama. To bylo ještě v době, kdy nešli dělat, myslím, zatočený most. Ne, tohle už šlo. Tady už ta křižovatka vlastně byla dělaná v tu dobu, kdy to šlo. Nevím, kecal bych, ale nešlo to tehdy, kdy jsme dělali ty křižovatku. Ta by měla být rozbitá, ta měla být původně podobná. Ale já myslím, že se mi celkem povedla. I s tím vlastně veškerým překřížením, nájezdama. A tady vlastně to mělo pokračovat do Kralevice. No ale ta myšlenka, jak jsem to říkal, v vedlejší sérii, v challengeu, Kaliningrad neboli Královec mapa, kdyby jsme vlastně postavili české město na anexovaném území Ruska, které bylo založeno českým králem. Město, takže já se na tu mapu ještě podívám, podívejte se na ní vy, až bychom udělali jmenovalo by se třeba, nevím, Královec, země, naše česká země zaslíbená. Něco podobného. A tam bychom vystavili, a i bych se třeba snažil trošičku dle reálné předlohy to tam nadspát, tam kde třeba je nějaký průmysl, tam kde je centrum, tam kde je třeba přístav. Kdybychom to zkusili takhle. Dokonce jsem někde viděl mapu na internetu, je návrh názvu českých zemí. Nevím teďka, jak ta mapa je velká, ale třeba bychom nám i podle toho dostali podle té mapy nějaké vesničky či podobné věci. Ale vůbec nestíháme navážet uhlí. Máme ho tady 3200 tun. Tady už máme 16 000, ale já myslím, že kdybych řekl až tak 2-3 roky a navážíme uhlí do celého regionu za svý. Já jsem na tom tady čeká, ne, to už se tady podle mě nedá dokupy. Jo, to prostě tam píšou, že maximum, ale je to blbost, prostě ty kabinky tam budou vždycky čekat. Což je škoda. Tady to taky nemá cenu zvětšovat zatím, protože dívej se, tady máme sice plno, ale tady máme 10% necelých, 8%. Tady nemáme nic, což vlastně bere furt vlak, že tady ten sklad je prázdnej a má tendenci, myslím, tu železnou rudu vozit. Což není na škodu, protože teďka, když ji máme, tak ať klidně vozí. A máme zásoby, když by bylo potřeba, já ho můžu kamkoliv poslat do jiné kanceláře a budu mít jistotu, že tady mi nedojde materiál. Železo, dívej se, je rázem v řiti.
40 pracovníků, škoda, že nemám víc, nějakých těch 100-150. Barák, akorát se blížíme, mám pocit. Priority tady, teďka neřeším priority, protože v téhle fázi výstavby nebo počtu lidí už je mi to tak trošičku jedno. Takže nám chybí jenom panely. Teoreticky se zde i mohli rozjet ty auta, ale nerozjeli, myslím, jo. Protože už to měli zabagované jiné firmy, mohli už navážet materiál. Takže pojďme na to. Uhelná elektrárna ještě nestojí, ale na všem se maká, jak vidíte. Nestojíme. A když už tu mechanizaci máte, máte materiál, tak vidíte, že právě včas jsme se přepli. Že jsme minule to začali plánovat, mám pocit. A dneska už teoreticky téměř můžeme vyrábět. Teďka mě zajímá tenhle vlak, vlak autobus, kapacita 35. Nastup klidně už může jezdit 100% lidí, protože my budeme potřebovat vyrábět tu elektriku, která teďka je nám sice k prdu. Hele, tady dáme medium, high priority a tuhle síť, teda chceme high priority. Aby nám to šlo do sítě a mohli jsme o to víc prodávat. Aktuální procento maximálně 14 MWh, jak to postavíme, začneme prodávat další elektriku a ty peníze nám prostě poletí. Když se podíváme, samozřejmě utrácel jsem tento rok, protože jsem někde připastavil, tam postavil už za peníze a 5,7 milionů za uhlí. Tohle jsem vlastně letos vyhodil za nějaký tady přistavíš sloup, tady uděláš odbočku, prostě rekonstrukce, při masa, nevím, to prostě teďka už neuhlídám, kde jsem koupil maso, prefa, desky, tohle ještě na stavu, myslím, kolejí nějakých, že jo, tam přistavíš koleje, tady jsme, jo, dělali tu kolej tamhle, tu 70-kovou jenom. Jo, je to vesměs, vidíte, vždycky v jednu dobu nějaká rekonstrukce proběhla, ale co máme? Prodej. Bitumen, palivo, elektrika, už 3 miliony. Štěrk, cement. To palivo si myslím, že není výnosný, hlavně teď, když se podíváme ekonomika a ceny. Tak, bitumen třeba, jo, graf, tento rok jde nahoru, takže na bitumenu teďka budeme vydělávat relativně, to je dobré, elektrika jde nahoru, takže taky na tom budeme vydělávat. Je tam ta vlna nahoru, dolů. Nevím, jak v té nové hře, jak budete mě prostě, že můžete prodávat jednou za 70 dní, nebo jak to tam přesně, já si to budu muset přečíst, že si jednou ten report. A vždycky na konci měsíce se vám ty ceny buď sníží, nebo zvýší. Jak to bude s elektrikou, když budete prodávat elektriku? Tak to přece, to je neustálej prodej, tam nejde uskladnit, nemáte generátory, baterie. Kdybyste tam nacvakali 20 milionů megawatt hodin a pak ji prodali najednou. To bude asi tím pádem, ta cena by měla mít konstantní cenu, nebo se vyvíjet ve vlnách. Jo, protože... No, když začnu prodávat, tak by za chvilku prodávat zadarmo. Jo, jenom tak, palivo nám pomalinku, ale jistě roste. A byť ho prodáváme. Tento měsíc, jo, jde leholince nahoru. A ještě jsem se chtěl podívat teda oceli za 30, 33 a ty elektronické součástky, protože to je k tomu, to je vlastně, to se váže s tím, s tou elektrikou do, zásobování do měst, 96, hele, to podzemní vedení vyjde dvakrát, třikrát dráž, čtyřikrát dráž skoro. Tím pádem ze začátku bude určitě nadzemní vedení s tím, že do budoucna by se překopávalo na podzemní vedení. To ale všechno budeme řešit v pravidlech a na fóru, na Discordu, který se týká čistě téhle hry. Nestíháme už dodávat. 2, 3, ale už se to trošičku stabilizovalo, už tam ta trojka skoro ani nezůstává, takže pak bychom mohli ještě přidat jeden vůz, teoreticky
Ono to bude chvíličku trvat, vždycky ten vlak, jeden vagon musí malinko zpomalit. Já zkusím nakliknout, je tady nějaká rychlost, dvě tuny, ne, tady to ne, ani přepravní rychlost. Tady to píše, rychlost kabin 10.08, ale neukazuje to aktuální kabinky, aby jsme mohli vidět, jestli jede třeba pomalej, brzdí právě proto, aby se to srovnalo. Tady je teda náš transformátor, kde už máme skoro vše. Tady nám chybí trošičku elektroniky. Tady máme vše. A tady máme. Chybí trošku elektroniky. Takže dvě auta s elektronikou budou muset dorazit. Nastavení této linky. Nastup. Neměly by mi tu jezdit dva busy? Ne, to je. Takhle, no. No, prostě kdybych to měl přes linku, tak to mám jednodušší, že jo? Když je člověk blbé, nenaděláš nic. Jaj, hej, tak tohle je krása. To se mi ještě nestalo, že by mi sem přijeli oba dva vlaky. A když jsme u toho, ten má 600, ten má 300, tyjo, no a zbylo mi tam. Jo, ještě dost. Škoda, že to není přes den, to by byla fakt pěkná fotka. Ale prostě vidíte, že to funguje a můžou tu jezdit dva. Pecka, hej, jako to teďka se mi to líbilo třeba a to ta hra je prostě, je to neskutečný, to je jako. Já teďka jsem to jenom tak ze srandy samozřejmě i psal zase nějaký takový poznatek vývojářům, nebo co by se mi tady líbilo novýho, já to řeknu i vám. Představte si, že budete hrát o horskou oblast, budete se chtět věnovat zemědělství. Něco teďka, já to řeknu jednoduše, máte zde pole. Proč by něco takového nemohla být pastvina, kterou byste mohli umístit kdekoliv? Tady, jo, pastvina. Mělo by to třeba na ovce, na krávy. Tomu byste mohli udělat nějaký třeba, já nevím, družstva právě na chovem dobytka. Měli byste z toho maso, mléko, museli byste tam vozit vodu, nějaké plodiny. No a vlastně výroba jídla chce jenom plodiny a vodu. Proč? Tomu nedat. Já to chci ještě tady zkontrolovat, vy vydržte september. Ale tady v té výrobně jídla. Proč by nemohlo mět? Ne, to je alkohol tady. Proč by tady nemohlo být plodiny a mléko? Jo, další věc, další komodita, další oživení. A máte horskou oblast, tak vystavím si horskou cestu pastvina, pastvina, družstvo, pastvina, pastvina a můžu prodávat maso, mléko. Třeba zrovna tady by se to bylo pěkný, někde vzadu, no tady už to moc skalnatý, ale někde tady třeba udělat v údolí, že jo, cestu tady udělat pastviny, jako. Tak jak to udělali v City Skyline, že tam můžete mít jo, ty zóny zemědělsky. Určitě bych něco takového uvítal. Nevím, co na to říkáte vy, jestli by se vám to třeba líbilo. Mně jo. Hele, stíháme odvážet, což je důležitý. Stíháme je odvážet, což je důležitý. A tady máme 300, 350. Ještě jsme měli zásoby plodin, protože jsme se z toho poserejnkali. Máme skoro 5 milionů, opět. No a já bych měl pak koupit další vlak nějaký, že jo. Tady nám to teda funguje správně, psali jste, přistavíš pole, musíš přidat auta a podobně, je to tak. Taky, že přidávám. A proto jsme zde stavěli další farmu, která vlastně bude obsahovat. Tady bychom mohli ale dát jedno auto. Já to chci právě udělat takhle.
Tady má neomezené množství. Mám pocit, že už to upravili, že dříve nebylo to omezený. Tak už je to neomezený. Tady bych chtěl dát. A rozhodit to. Řekněme, traktory budou tady. Nebo tady budou kombajny, tady budou traktory. Je to jedno. Protože mi to tam nevleze, že? To odmažem a jedeme dál. Kombajn, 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 kyrovec. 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 A poslední traktor, tenhle. Velké stěhování strojů. Takže tady pak vlastně nakoupíme pouze kombajny. Hele. Tak mám pocit, nebo to byl jiný mod, že se ta vlečka nahýbala a už se ta vlečka hýbe, hele. Že to byl tady ten mod. Ne, to byl jiný, to byl Forsherit, myslím. Co se mu nehýbala ta vlečka. Teď na tom jsme jak, to máme plný a stejně tak nestíháme, protože jsme neměli plodiny do teďka. Tak už se to zase rozjelo. A jsme na tom s teplárnou, teplárna forever. Zas, jo, překopání téhle sítě, neskutečný problém, ale začneme touhle věcí. Sklápěč, nová, jeď zatím. Sem. A tohle dáme. Zbourat. Normálně transverzo zbourám. A tuhle trubku prozatím připojíme. Kde máme teplo. A připojíme tuhle trubku. Tyjo, teďka mačkám tři tlačítka najednou na myši. Taky dobrá výzva. To je hrozný, to je hrozný. A tohle dáme do výstavby. September 22 stupňů. Kolik to chce? 11 ocele. Pracovníků máme. Uhlí. Co? Máme tady uhlí. Já tady mám elektriku. Dobře. A říkám, já už teďka tady si nebudu moc srát.
Chci si to někde postavit. Jo, oni už to přibrali. A ještě byste mohli pomoct vy a vy. Trubka. Budova bez elektřiny. Uhum. A nám elektrika končí kde? Jako chápu, ty vole, ta uhelná vlastně. To musí být napojený přímo na tvrďáka. To je blbost. To je koku... Pardon, ale... Tady by mi elektrika měla normálně došáhnout, ale přímo napojit... To nejde. Chápal bych tady připojení na elektriku přímý, ale... Ani nízký, ani vysoký napětí prostě tady nejde připíchnout. A pod zemí tady nic není, žádná připojka, takže já vůbec nechápu, co se stalo. Tady mi to došáhne 300 metrů. Napište mi, jestli víte, proč mi tady nejde elektrika. Samotný by mi to zajímalo, máme tam lidi, máme uhlí, ale elektriku tam nemáme, jako to je něco divného. A přitom tady k napětí je... No to mi napište, jestli se teda někdo najde, kdo se dodíval, opět jsem určitě... Já, vy pravidelní fanoušci mi tady píšete, takže vím, že mi napíšete. Ale jsem zase udělal chybu. Já debil. A tady bych chtěl pak jedno auto kvůli tomu, aby mi tady sváželi jídlo do budoucna. Teďka nemáme ani maso, máme něco bitumenku, máme 30 tun, 155 hile. My jsme jako v pohodě, když se podíváme na sklad, oblečení, jídlo, elektronika, pojďme to zkontrolovat sem, základní sklady. Jídlo, oblečení, elektronika, maso, na parádu. Jídlo, oblečení, elektronika, úplně maso na parádu. Hej, jako máme všeho až moc, bych pomalu řekl. A přitom maso někdy koupíme, jo? Tady už, ano, už tady navážíme, tady už máme dokonce zásobu masa, ale toho máme. Jediné, co mi napadá, filtr složky maso. Jestli mi to ukáže nějakou distribučku, a to je blbost, že jo? Nemám tady nic, jako že bych měl někde kupovat na hranicích. Ale to možná není to, co potřebuju. Ještě mi tak napadá. Ne, to není ono. Já potřebuju tady maso. Vyslal obchod, centrální sklad masa. Chápu. 2,5 tuny, 1,5 tuny. Ale to taky mi neukáže, jestli někde kupuju nebo nekupuju. Tady máme v obchodě maso, ty, že jo. Celnice, lomnice, jasně. Tohle ti vezmu. Budeš nakládat maso. V centrálním skladě. A je to vyřešený, takže jsme to na to konec kápli. A už by neměl mě žádné výdaje tím pádem ohledně masa. To bylo to 3 tuny za rok, co to je.
Taky, že jo, tohle všechno vlastně zbytečný z moje stránky. Těch 7 milionů beru. Takže 7,2 a máme 8,3, takže milion zbytečně promrhaný, ale... OK, no, ale já myslím, že pro dnešek to bude stačit. Už se nám to nastěhovalo 505 lidí, 13 000 pracovníků, spokojenost 90%, nezaměstnanost 102%, dítě, volné pracovní místo, jo, těch dětí není žádná hrůza, spokojenost 90%, já si myslím, že tady jsme na tom úplně špičkově. Teďka už bychom se mohli jen a jen rozrůstat. Vězení šlape jako hodinky, ocel, dívej se na to. 99 lidí a jak to sviští na straništi. Jsme zpátky, tam jsme byli na začátku, no a tady nám chybí co? Nám chybí pracovníci. A tady už to máme hotový, to vedení, a tady nám chybí elektronika. Doprčit jako žádná firma mi to tam nedoveze, kde to je tady. A jde se do Lomnice, to mě nezajímá. Hej, to musí být prostě high priority, maximum priority. No, takže já si myslím, že pro naše to teda bude stačit. 3000 tun hliny. Dobře, ale by. Uhlí máme. Hele, dva, furt tam ten třetí naskakuje, takže se nám to ještě nesrovnalo. Bez elektriky. A jedna věc, kterou uděláme rovnou. Tady vystavím další, ještě než se rozloučíme, tak v rychlosti. Další elektrické připojení, kde bude potřeba jednat hodně rychle. A dáme tam tohle napájení. Jsem blbej, měl jsem to postavit přesně opačně. Zpět. A to už je jedno. To už je jedno. Dáme to kousek takhle. Nikdy nevíš, co tam budu potřebovat dostat. A dáme to klidně sem. Dáme do výstavby. A nám práskáme tam všechny firmy, co máme v okolí. Já bez tak tady nemám strojní součástky a elektroniku, že? Ne. Elektronické součástky a strojní součástky nemám. A tady ve skladě. Elektronické strojní máme? Tak jako nechápu, proč mi tam nechcou dovíst. Jako už mi to sere. Má to dovíst elektroniku a prostě sem nikdo nejede. Škoda, jo, už konečně. Konečně. Tady nám vze elektroniku. No ale jak říkám, pro dnešek je to vše. Snad pomůže tahle další rozvodná k tomuhle, aby to tady fungovalo. Já jsem dělal tohle úplně na chuj, já to mělo by rušit takhle. Hej, vůbec si to nevšimněte. Díky vám za sledování, doufám, že se vám to líbilo. No a já. Napište vaše poznatky, proč mi nejde ta elektrika do té teplárny, no a já se u dalšího pokračování, ty vole. Uholná elektrárna a vypadá stejně jak teplárna. Neříkej mi, že jsem tam postavil blbost. Ne, cool heating plant. Něco je tu špatně, podle mě to je elektrárna. Uhelná, která by měla fungovat, ale tohle není z módu. Tohle určitě není mód. Prostě to nefunguje. Tak jo, takže ještě jednou vám díky.
A já se budu u dalšího pokračování tady těšit. Ahoj.